Nazdar psychopati. A jsme v tradičním koření Monča, Likvouš, Kousíček, Hotýlek pod mostem. No a už nám tam jde majstaros. S kým tam je? S Evinou. Jo. Nic, ale vezmeme teda svíčku. Máte zápalky nebo zapalovač? Nemám, nemám. Máš? Likvouši, to není jako, že bys nechtěl teď krást. Teď si tady tam svíčka. A tady někde svíčka. Tu dole? Jo, tady je. Jo. Tam tady je tak mléčná rýže, kdyby se chtěl pustit do mléčné rýže. Děkuji. Tak ti můžu věnovat. Zdar! Paruku dneska nemám. A dneska mám s sebou... Víte, kdo to je? Víte, kdo to je? Nevím, kdo to je. Ne, majster ho zná? Jo, ne. Co? Neznáš? Tak ho neznáš? A tohohle by si mohl znát, ne? To by mohl znát. Tohohle by si mohl znát, hele. Ženská, ahoj. Ty buď ticho, nebo tě se střelí. Ženskou znáš? Já, no, jak? Kdo to je? A kdo to je? Co? Kdo to je? Likvidátor, ne? Ty vole! A tohle? Tohle je kdo? Čau, to znáte, jo. Teď jsem ho vyzvedl, teď jsem ho vyzvedl. Jo, teď. Tady tobě zatím ruku nepodám, protože to jsem slyšel, co jsi, že jsi udělal Monťákovi, nebo neudělal, že jsem nepomohl pomoct. Dobrý den. A děkuji tobě, jakoby to, tak sorry. Až budu vidět to, tak pak ti třeba ruku podám, tak ti ruku nepodám. My se jdeme podívat dolů, jo, a pak teda on musí, co? No, jak chcete, on jde už tam zapálit. Svíčku. Tak, co tady něco novýho? No, všechno starý. Všechno při starým? To já mám koberec. Máš nový koberec? Jsi tady teď sám nebo jsi tady s pacičkou? Sám. Jo? Jo, Monča má ty boty, jo. No, právě. Vysoký. Zvládneš to? Nechci vzít? Ne, ne, ne. Já tě vezmu do náruče. Počkej, drž to. Ne. Zkusí to, já vezmu Monču do náruče. Ty, ty jsi jak Pírko. Ty jsi jak Pírko normálně. Kolik vážíš? 47. Ty jo, ty jsi normálně. Ale já to nechci říct do kamery, já se sladčí, jak mojí děna. Slyšel se to? Já se sladčí, jak mojí děna. Počkej, na koberec. Na koberec. Co tady máte za zásobu obrovskou? No, obrovská zásoba. Tady to je, ty lidi. Obrovská zásoba, hele. No, takže tam vzadu. Tam jak má křížek. Hej. Majster tady ležel, v posteli. Čet si noviny. A byl tady i Bruce Loss. No. Aleš, mluvila jsem, že za to němo, co se stalo, že mu Klára zobrala víno, že zbytečně... Jo, to jsme se bavili o tom vínu, jo. A teď se bavíme, že tam byla trošku jiná brikola, že mu tě furt něco brala. A tamhle vidíš. Takže máš toho, prosím tě, zapalovač? Já to... Jo, a vlastně já jsem přijel. Tady ležel, tady měl dole hlavu a nahoře měl tělo. Tam se musím vzát ještě jeho boty. A vlastně tady umíral zhruba 2 hodiny. Jo, a to je samozřejmě i tvůj blízko brácha, Bruce Loss, který teda pak odešel do stanu, může se na něj podívat a... Jo, a mají se nedost teda si čet novin. Když jsem si šel, tak si čet novin, ale... To už bylo, když jsem si to čet, takže nevím. Takže tady třeba tady chodí lidi. Já jsem jenom rozkopanou se mě, teď. A vylejvají tady na ústní pomázky třeba Vajnos. Vylejvat, jo. Tady to nemáme, ale... Tam nebo tam. Můžeš tam k tomu klidně. Že sem fakt chodí lidi. Vím, těch cvíček tady je víc. To je ještě jeho baťok, já nevím, jestli tady ten baťok si pamatuješ. To je i jeho baťok právě, víš. Nevím, teď napadá ti něco třeba? Teď ne. Tady právě skonal a bylo to takhle k večeru, byl deštivý den. Já jsem právě přijel na kole, ani jsem nechtěl sem jet. Nic jsem se stavil za Mončou a pak tady a prostě při odchodu. Když jsem byl skoro pryč, tak jsem se jen dotázal majstra Rosa, kde je Monťus.
A ty asi víš, co řekl za tu větu. Chceš něco říct tomu Monťusovi? Monťáku je škoda. Co? Tak, správně jsi to řekl. To jsi řekl správně. Samozřejmě sral na zdraví, to je jasný, ale myslím si, že to nebyl špatný člověk. Nikdy nikomu nebyl, spíš pomohl, víš co? Tak, správně. Nezasloužil si to prostě. Ty jsi znal kolik let? Kolik let jsi ho znal? Jinak ještě přijdu, mě psala a hrozně tě pozdravuje a znala i dobře, velice dobře Monťáka Jana. Když se na ní vzpomínáš, Jana taky byla na ulici rok, jo. Byla i za tebou, jo, Jana. Vím, takže vím. Teď mě psala, mám tě pozdravit do videa. Jano, díky a tak zdravím taky. Byla tady i za Monťákem, že jo, taky mu tady prostě zapálila svíčku a má úplně stejný názor na to jako ty. No, takže. Dobrý. Mončo, nestojí si mi tam do toho, prosím tě. To je nějaký, já nevím, jestli to je nějaký, víš co, špinavý křeslo, ale to je nějaký nový. No, víš co, tam na tom sedí packa a jen do všichni zne. A prosím tě, nevíš, kde je Bruslos? Bruslos? No asi práci, ne? Říkali, že pojedou do těch vlasy, aby ti bylo. Jo, ale to jenom říkali, takže to ještě nevíš, jako, nemáš to podložený. No, nemám to, ale že já bych to moc, nevím, no ale od té doby jsem tady neviděl, ne? Se sebrali, chlastali jsme u Větnamce. Oni se zvedli, vole, s tím, s Pedrem, ne, že prejeli. Čekali ještě na nějakého chlapka, že prej měl půjčit na cestu nebo co. To jsou jenom takový dohady. A to bylo kdy? Kdy jsi ho viděl naposled? To bylo minulý týden. Jo, takovou týdobu jsi neviděl. Co? Ale my se jdeme podívat třeba, jestli nebude ve stanu. Takže zdar, máš se nás. Zatím. Dobr. Čau, Miro. No, takže můžeme se třeba podívat, jestli náhodou nebude Bruslet ve stanu. Úplně tomu nevěřím, že jde do práce. Ty asi víš tu story s tou léčebnou, no, jo, prací, jo. S jeho přítelkyní. Tak. Co? Vím to jako o tebe a o to jeho, co mi řekli, ale... Z těch videí asi, ne? No, tak to víš. Neviděli jste Lukáše teď někdy? Lukáše? Bruslose? Se? Já tak týden. Taky jsem neviděla? Že on taky, že prý údajně má jít do práce, nebo šel do práce? No, je to možný? Je to možný, že šel do práce? Jo? Měl jet do toho. Říkám, ke Kolínu. Ne, ke Kolínu. Všem buchním si nebo tady někam, tam měl jít. Tak uvidíme. To mám s rukou. S rukou? Spadnul. Spadnul jsem. Já jsem ubližil. Láďo. A tohle tu mám za trest. Spadnul. Ne, ubližil jsem mu, no. Jak jsem ubližil? Nebo co? My jsme se porvali a nějaká kudla tam proběhla a tohleto. Nebudu řešit. Taková běžná klasika. No, klasika. Dobrý, hele, zdar. Čau. Čau. Ale já jsem nechtěl, aby se s Ruskému přibližoval, protože aktuálně vládí má strap. Takže proto jsem tě malinko, ono to samozřejmě jako by nepřeleze i hned, jo, ale i džuby tam byly dost často. Taky jsi to měl. Co? Jo? Já pamatuji si, jak byl jsi i v nemocnici, že jo, s džubama. Takže rychlou doufám, že už ty džůvy nikdy ti do tvý hlavy nenalezou, kámo. A myslím si, že teď celý seděl toho Monťuse, že si uvědomuješ, že na ty ulici to není úplně dobrý. Není, no. A ten konec většinou dopadne, samozřejmě, nebo ten konec je špatný. Vypadá to špatně, že jo. Přemýšlej, rychlouši, přemýšlej o tom. Monča už taky přemýšlí, ale Monča začala přemýšlet sama nad tím. Ale jdem se podívat, jestli náhodou nebude ještě Bruslos ve stanu. Jo, jinak teda... Majsneros a asi už se k němu nebudeme vyjadřovat, viď? Ty s tím jsi taky docela dřív šarvátky, já vím, jak jsi třeba volal, že tam i zmlátil, vyhazoval tě pod mostem, minulosti. Že se ani nezachová, víš co, když opravdu nebo život, tak to jsem myslel taky, ale... To jo, to už ještě je. Se, jako ještě u něj bych to, jak se říká, po jak má polohu, tak ještě bych to pochopil. Ale jako u toho Bruslího, no, že on nic neudělal. Víš, on se taky toho majstra bál, no, a on taky, když jsi měl majster, ten chlást, no a Bruslí ne. No, tak... no, když jsem tam přišel, tak vlastně Brusel se spíš klepal, ale podle mě takhle vystrašený a majster nebyl užalý. Nebyl užalý, jsem tam byl. Samozřejmě, jako, a nebyl užalý. Dobře, byl vystrašený, tak pozval do stanu, mohl jít pryč, prostě mohl. Víš proč? Víš proč? Mohl pomoct. Mě napadá proč.
pokud jsem nevinej, tak se chovám jinak, než když jsem vinej. Víš? To je můj názor. Jako můj názor. Já nevím, pokud bych prostě byl z něčeho strach nebo z něčeho strach, tak nezalezu někam a jdu prostě do píči. Ale jako nebudu tam prostě někde se klepat nebo to a čekat prostě až bude přijede nebo. A jestli se to, jestli to provalí nebo neprovalí, protože kdybych já tam nepřišel, tak za jak dlouho by někdo toho Monťáka tam objevil a zavolal někoho? Za jak dlouho? Bylo to k večeru, pršelo, bylo by to ráno nebo druhý den a samozřejmě ty stopy už by se zamazaly. Ale jenom se pojďte, kdyby, jestli náhodou není dostanu. Uvidíme. Takže, Likvouši, teď natáčím. Takže můžeš povídat, co jsi to říkal se chvilkou? Teď natáčím. No, že, no, že, to je lači, to je jedno. Ne, že si říkaj, tady máš pivo, dej mi napít, prosím. Pak si dá pivo. Jo, chci. Samozřejmě já nebudu to přehánět. Já neříkám, nebo ti nezakouzu, abys nepil, to ti neříkám. Ale kromě čas se převlíkne. Ale furt si myslím, že je škoda, že když 10 měsíců nepil, tak aby si spadnul do toho stejného, jak jsi byl v tom na hovno stavu. Takhle to myslím. Jo. Já se nebráním, že si dáš nějaký pivko. Právě i ta nabídka ale... se nabídka pojí, no, povídej. Teď jde o to, kdo ti říká, že se dnes si sunete, že? Vysvětli. Byl jsi umístěn v lapáčku. No. A v lapáčku se tak jako může? Ne, nemůže. Ale dá se tam něco vymyslet v lapáčku? Ale nebudeme to asi úplně zveřejňovat? No nebudem, no, ale jako to je... Dá se, ale jestli se za ten měsíc... No. Nebo tady měsíc z měsíců vypil půl litr nějaký alkoholu, tak je to možná moc. No jo, tak to já si myslím, že to je na denní pořádku. Ne, jako jo, to by šlo taky, jo. Taky by to šlo. Taky by to šlo. Jaj. Hele lidi, takže já teda Likvoušovi. Hele, a třeba takovýhle pivo, teď si myslíš, že vydrží nějak dlouho? Tohle? Na kolik týdnů? Kolik týdnů nevím, ale když přijdeš večer, tak tam ještě bude. Ale kam přijdu večer? To ještě právě nevím. Hele, tak se napij a za chvilku jde dál. Takže, za chvilku budeme u stanu. Je to teda stan, jak jsme se bavili, od Petra Válka a on ti dokonce i psal. No. Můžeš to klidně pozdravit. Ahoj Petře. Ale ještě je to 3-4 měsíce zpátky, jsem mi psal, poslal mi křižovky, za to ještě jednou díky a teď se jdeme teda podívat za bruslím a ten stán jak vypadá. Ale má ho tady zhruba, ono to hrozně letí, ale jestli třeba už 2 měsíce, fakt nevím. Ale jako to mi psal, tak je to 3 měsíce zpátky, že mu koupil kopičku. Jo, ale jako tady postavený, víš, ten stán. A uvidíme, jestli teda je v práci. To možná víš, ty vogo, nebo nějak povolnou. No ten stan jo, ale no. Myslím jako ten postavený, víš, že tady je, jestli tak já nevím, třeba 2 měsíce. Ale to nevím, jestli chodí na papír. Dřív chodíval, ale ten stan je, bouranej. Je tady rozházený celý, takže sledujte, ten stan, Petře, Válku, sleduj tvůj stan, hele. Takže co k tomu dodat, jako jo? Takže tohle to byl krásný stan, který je momentálně KO. A nevím, jestli teda někdo mu to zboural. Tady vlastně nikomu nevadí. Takže tady to není, že by to bylo nějaký pozemek. Nebo jestli on to sám zboural, a nebo jestli třeba se s někým nepohod, já nevím. To nevím, ale by mu to zboural, aby jim se vracil matračku nebo tak podle mě, ale... Tak počkej, teď jako odborník, Kolombo, co si myslíš ten bruslí? Lukáš, jak vlastně s tvojí nějakou kámošku tam prováděl před tebou nějakou kopulaci. Což je pravda, že jo? Ještě jsem očkovaný proti klišovice. Hele, co bys tomu chtěl říct, jako teď Kolombo, uděláme takový jakoby Kolombo rozbor. Jak nebo kdo a proč to mohl udělat? Nebo že to je takhle jenom, jak říkáš, že to není, no, úplně právě převrácený? Kdyby to někdo chtěl opravdu rostlo, tak mu to takhle veme, prostě to klidně zahodí, nebo tak nějak, jo, tady to jenom prostě zkatrný stán, že jo. No ale ty kolíky, to odkolíkovaný, ne, koukej, všude. Ja, tak já nevím, jak to vypadalo, že stalo. Že? Ne, tak to normálně, to bylo Ačko, kolíky, to já jsem to právě s tím stavěl, jo. Počkej, já se pojďám třeba dovnitř, jestli tam ještě vevnitř něco. A kdy to tady viděl naposledy? Ty jo, a to už jako... Těžko, hele, něco tam je. Hele, jestli možná... Já bych nekecal, třeba 2 týdny, nebo... Hele, ale je tam vzadu. Dívej se. Nějaká mikča, nebo co tam je. Takže...
Ale nevím, jestli fakt je teda odjetej. Fyzicky jsem ho viděl pod mostem s Meissnerem, ale už si nevybavuju, jestli to je týden. Jo, počkej, jak to je dlouho? Možná to bude zhruba týden. Týden zhruba byl pod mostem s Meissnerem. Jo, ale já jsem se nebyl dívat na stan, to jsem se nebyl dívat. Tak proč by byl na hře pod mostem, když to je na stan, že jo? Ale nevím ani... Nebo jsou takový velký kamarádi. To jsem nečekal, že to bude rozbouraný. Ale uvidíme, necháme ho asi tady, zatím takhle, jako co, abych ho někam tahal. Opravoval to zatím asi. Je třeba možný, že se prostě zvrátí a opraví si ho. Myslíš si, že když chci, že se ho sám postaví a opraví? Já si myslím, že bude zpátky pod nos. To je jednodušší. Jak jsi ptal na ten parovod, tak ten parovod je kompletně vyklizený. Je to vlastně tam celý vymalovaný, vyčištěný a všechen celý ten bordel je pryč, odvezený. Takže tam už se nikdo nedostane. Ne. A takže asi teď pojedeme teda už. Zkusíme ještě kostku. Kostku a pak už jdeme do kola. Kostka je co? To je vlastně jak byl kulaťák, ten zbourali. A hnedka vedle byla taková ta kostka, jak jsi tomu říkala. Kostka. Ty víš, kde je kostka? U Interspáru? Stanoviště, kde vlastně ještě budou s Petrem. Vím. Tak, jdeme poslední stanoviště a pak už Dukla. Se tady bavíme, já říkám Nikoušovi, jak to uteklo. Ale utíká to lidi na svobodě, ale v Lapáčku to... Ne, jako... já si myslím, že já jsem měl teda takovou malinkou zkušenost, jenom takzvaně neoprávněně zadržen ve vazbičce, ale tam mi to neutíklo. Řekl bych, že mi to jako neutíklo ten čas. Jak to utíká třeba v klasickém Lapáčku? Člověk pokud jde do práce, no, tak se prostě takto jde to, ale... Tady není to ono jako venku takhle. Jo, protože venku prostě, ten čas, no. Když se člověk podívá dozadu, tak to uteče, prostě 10 měsíců je pryč. Tak, já jsem to chtěl právě říkal, říkám, ty už jsi zase tady. Ale, ty když se zpětně tam sedíš, tak prostě ta rychlost. Ale když mi prostě sebrali, ten tudy, no. Před tím zimákem. No, jo. 19. srpna. No, srpna. Jo, srpna, no. Jo. No tak prostě se říkal, ty jo, to 10 měsíců je taková doba, jako, a už jsem zase tady teda, jako, jo, no, ale. Tak, já jsem to zase... Jde o to, jestli jsem tady k lepšímu nebo k horšímu, jenom z toho. To je teda, takhle, všechno bylo ve scénáři a ty jsi byl na Seychelech, Bahamy, ty jsi oblížil normálně svět a vlastně, počkej, já zase natáčím, ty uva. Já pak to vystřihnu. Jo, a jedno, teď mě... Já jsem to trošku uveselý. Jo, no, tak, my jsme to samozřejmě nafejkovali, ty jsi tam jakoby zjevil u té brány, ale... Říkám, trošku jsem to chtěl teď uveselit, že mám takovou, řekl bych, zvláštní atmosféru. Já mám takový smyšlený pocit, že já teď tady tak. Nevím, jak to tady nebo tak říkat. Dobrý, takže jdeme se podívat ještě kostka. A takže lidi, jsme u Interu. Bruslost teda není. Tamhle vlastně ta kostka, že jo? Pravo. Kostka. Tamhle. Tam se chodí osedávat, tomu se říká kostka. Ne. Hele, a tady vlastně byl legendární kulaťák, který je zbouraný. No a tady sedával jak s Bruslosem, s Monťusem právě. Asi nejčastěji s Monťusem. Bylo to jestli to ještě? Ještě ten modrý baťo, ten na záda velký, tady byl berle opřený. Tak, přesně. Jo. Takže tohle bylo moje legendární. Co se takhle vybavuje, když to tady vidíš ještě? Jinak vlastně tady chodil i Daňo. Já vím, jo. Daňo Maťo, že jo, to by brátole. Daňo ten taky zemřel. Vím. Parovodu, že jo, asi víme, takže... A jakou srdeční přílohu nebo co, že jo. Tak 30 nebo 30. Tak. 30 nebo 31, tak nějak, no. No. Hele, takže říkám, Bruslost tady není. Ne. No a já mám teda stopping, jdu volat. Ale kámoš jedu. Doufám, že ne pro tebe. Ne, to je která odváží. Jo. No a následně teda jedeme konečně za člověkem, který ať uděláš cokoliv, tak tě vždycky podrží a miluje. To je fakt. Takže jebejte. Jebejte. Lidi, tak to normálně musím natočit. To musím natočit. Ne, já to video teď nevydám aktuálně. Rikvouš sám od sebe, počkej, tady nebudu natáčet, zahlédl 15. 15, jo. No a ty máš nějaký prachy u sebe? Já ti to koupím. Pro maminku. Rikvouši. Chválím.
už je tam. Jo? Takže já jsem si jel i do auta pro kapsičku s lovákama. A Likvo už v žádném případě to nechtěl zaplatit. Jo, to se neplatí. Takže dostane květinu, krásnou, vynikající. Symbolická růžička, ale tam se nejedná o hodnotu květiny, ale prostě o to gesto, nebo já si myslím, že říkám úplně škoda, pojď, že nechce, abych to natáčel, ale myslím si, že to by to byla scéna normálně jak z nějakého filmu. Dojemná, no, protože já tu tvoji maminku trošičku znám. Jasně, tak je zavřeště, já jsem hláštěj, všechno, víš se, já taky starost. Tak. Ale poslouchej dobře, já když jsem jí říkal, co mám pro tebe připraveného, i tu nabídku, že tě vyzvednu. Ty jsi to říkal? Jí, jsem říkal tu nabídku, co mám pro tebe připravenou. Ty, ona o to ví, jo? A neřekla ti to, viď? Ne. Správně. Tak se rozbrečela. A to se přejí na to ptala, ale říkala, já nic nevím, nic neříkal. Správně. Aha. Ale poslouchej dobře, tak se rozbrečela. Rozbrečela se radosti. Radosti. No, tak už se ještě taky radost. Co? No, tak se ještě víc zavrali teda. No. Ale takže už samozřejmě klasicky. Lidi. Na zastávce za mamkou jsme se ještě zastavili, protože Monča potřeba takzvaně čůrat. A Likouš už se něco vybavilo, lidi. To je docela zajímavý. No, je zrovna tady v tom místě. A kde přesně? Ty jsi ukazoval tamhle někam? Tady hned, tady za tou cedulí. Tady za tou cedulí? Tamhle za tou, tady napravo hned. Tady jo? Napravo. Jo, tady? Aha, tak tam na tom chodníčku. Tak jo, a počkej, a jak tě zbalili, jak? Mě šťáci projeli, tak já jsem si nevšiml, ne? Ale no. Hodili brzdu, couvačku, vrátili se. Hromádka, vidíte, že ten like, pojďte k nám. Řekli ti hromádka, nebo ti řekli Likvouši? Ne, hromádka. Jo? Hromádka. A ty jsi řekl co? Oni říkali, musím zaset, ještě jsem měl u sebe dvoulitrovou vínu. Ježiši, no. To bylo skoval u stromu, no to nebude, ale... Jde se podívat, počkej! Nebude tam. Počkej! Takže uvidíme si, kde si mi tady vydrželo bajnost normálně. Hele, oni tady zrovna chytli Likvouše, zrovna tady chytli. A on si tady schoval, tady u té značky ho chytli. A schoval si někde vajnost. Takže jdeme se podívat, jestli to vajnost tady ještě bude. 10 000. Takže tady to přesně bylo, ukáž to místo, tady. Oni hodili majáky, hodili. Jo. Tamhle, tam zastavili. Jo, a ty jsi tady šel s vajnostem? Jo, hodili zpátečku a tady zastavili. A tady u toho stromu se nechávalo vajnost. A kde je? Nevím. Ale tam prázdná lév, jsou to 3 koruny. Co? Prázdná lév, jsou to 3 koruny. No tak si je vem, pojď. Jsi spořivý, klidně si je vem, jestli chceš, 3 korunky. Já se tam nechám na podíž, to je jako... A počkej, a to byl jaký vajnost, čučo? Vojtrovka. Zelený, jo? Klasický. Ale to tady najde. Takže to jsou normálně neuvěřitelný story. Neuvěřitelný story. Jak se ti všechno vybavuje? Jde šoferovat? Ne, čůrat. Jo, ty je taky čůrat. Jde na stíječku. Čučo tam není, ale Mončo. Je to teda jenom 10 měsíců, co tam bylo. Ale říkali, že tam na tom chodíčku odlapili. No jasný. Takže, Likvouš vypouští ze sebe takzvanou, to máš ještě jakoby z lochu, to si vezeš z lochu. To má tekutinu ještě z lochu vlastně v sobě. To je takzvaná kriminální skvělá tekutina z tebe vychází. Tak, a Likvouš si půjde pokecat s maminkou a my spolu půjdeme asi klasickou romantiku si dáme. Co? Nebo co, máš? Dáme si kafíčko, by si chtěla dál kafíčko. A dáme zákuseček? No, za 300. Proč za 300? Proč za 300? Co? Je to ještě nefalšovaný jezenský čaj. Z tebe teď vyšel. Jo. Takže už jsi si vyčištěný. Jo. Monča po mně chce nějaký zákusek za 300. No, my jsme byli v té hospodě, ne? Jako by tam byl zákusek drahý. Kolik tam stál? No, to byla tady ta galerka. Kafe galerie. Vynikající, ale trošičku, je to vlastně jsou ceny přiměřené k tomu, že to je kvalitní zase. A ty si to můžeš dovolit. Jo, díky, díky. To já pak vystřihnu. Já to pak vystřihnu. Co? To by bylo do mě hrozně jdete. Takže, já vyhodím a my možná teraz, kolik, tak půl hodinky minimálně, ne? Hodinku. No, tak prostě, uvidíme, ale, uvidíme, budeme to hrotit, zavoláme si. Až tam přijete, tak prostě konec. Tak. Takže lidi, maminka sedí tam už na lavice, čeká na svého synáčka. Hele, půjdeme se s ní akorát domluvit a my si dáme s Mončou káves. Takže lidi, bohužel, že jste to neviděli, ale myslím si, že to bylo velice dojemné a Likvouši přidal květinu.
a řekl, to je za moje, což je pravda. Hele, takže zhruba půl hodinky jsme se domluvili. Vidíš ji, jak je malinká? Jo, já jsem teda říkal, on jí předal květinu, samozřejmě se zdičky dojatá a on ještě říkal, mami, to je za moje. Takže, sachu. Takže lidi, Monča si dala takzvaný z zákuseček. Nejdražší za kousek. Nejdražší, ty si vybráte nejdražší, klasicky. No, to jo. Tak, jinak se nacházíme krásná to kafe a cukrárnička, kousíček, hnedka. Je to takový zvláštní místo teda. Zvláštní místo vedle krematoria. Tak, máme dole. Co? Tebe? Jaká je káves? Dobrá, vynikající. Pochvalu máte, vynikající. To je obyčejná káva. Tak, můžu to ještě ukázat, kdo teda lidi neví, kde to je. No a vlastně tady už vzadu je krematorium směr Kaufič. No takže mi dáme káves, no a potom si ještě stavíme za ženou, jenom v rychlosti. No a žena ti právě řekne, jestli ti sluší šaty nebo ne. Takže uvidíte, řekl bych, názor od nejpovolanější a to je moje žena.